Čau. Zdravíme vás z Vodice. Po 150 kilometrech krásné cesty po pobřeží jsme dorazili tady k hotelu Arausana ve Vodici. Cesta krásná po tom pobřeží, někdy když pojedete a nebudete úplně spěchat, tak se podívejte, jsou tam nádherné výhledy na moře. Je tady luxusní, jak už zase 32 stupňů, no, takže to nějak bude muset vybojovat a uvidíme. Takže mějte se hezky, my vám pak něco ukážeme z Vodice. Tak. Jdeme vykládat. Pa, pa. Čau. Takhle vypadá recepce našeho hotelu. Vylezeme z hotelu, ukážeme vám, jak je to daleko na pláž. Dneska pofoukává vítr, ale snad dobrý. Takže vlastně tady tohle je všechno areál hotelu. Tamhle restaurace, tam se chodí na večeře na snídaně. Vzadu je potom bazén, ten ještě možná natočíme taky. No a zde je několik branek a dostanete se prostě už ven přímo na pláž. Tady jsou teda jako nadělaný plata. Na jednu stranu my jsme se to vždycky jako strašně bránili a nakonec jsme zjistili, že ty plata vůbec jako nejsou špatný. Leží se na tom dobře, je to super. Je u nich i hloubka, takže tam, kde jsou skutky. Jinak tohle je jako pohled tady vlastně na Vodici. Máme štěstí, zrovna tamhle vyplouvá poměrně velká jachta. No, takže i když se třeba říká ty plata, my jsme teda vůči tomu měli opravdu averzi, tak nakonec jsme přišli na to, že ty plata jako mají něco do sebe a fakt bych to nezatracoval, jo. Takže klidně, pokud zvažujete dovolenou, jestli tu nebo tu a ty plata by měly být něco, co rozhoduje, že tam kvůli tomu nepojedete, tak je to docela blbost. No, natáčíme to jenom na kameru, natáčíme to na mikrofon v kameře, takže doufáme, že to bude nějak slyšet, ale tady je dobrý ten manévr té lodi, jak se tam jako točí. Je pod chorvatskou vlajkou, takže kdo ví, ale já se tady zastavíme na kraju, podíváme se, co to je. Takže tady to ví, takhle vypadá, takže až dojdeme do městečka, tak... Ale i tady z toho hotelu je to prostě pár kroků a tamhle už vidíte tu jejich stylizovanou, my se do dneška jako nevíme, jestli je to květ, anebo jestli je to jako vodní pramen. Jinak tady od toho hotelu už ta cesta do toho městečka, to zázemí tady je, jo, takže jsou tady takový ty klasický obchůdky, jsou tady ty jejich místní, já nevím, jestli taverničky, prostě restaurace. Jede to tady celý den, jako většinou otvírají tak po tý 9. ráno už. Není to o tom, že byste tady nějak umřeli hlady nebo něco, takže není problém se tady kdykoliv najíst, víceméně v jakoukoliv denní hodinu. A tady máte informační centrum jako docela důležitá věc, takže pokud něco potřebujete vědět, zeptat se, tam se dopídíte. Tady je taková veřejná marína a pak jsou tady uzavřený maríny. Půjčovna lodí, tak tady jako je víc, jako letos, co nás teda zklamalo. A my jsme zvyklí si vlastně každý rok tady půjčovat skútr. No a letos vlastně těch půjčoven tady jako moc není. Takže ještě uvidíme, jestli se nám podaří nějakýho půjčit. Že bychom si tady ještě trošku zajezdili. A zde už je kupa restaurací jako nejrůznějších, jo, zase asi se můžete orientovat prostě podle toho, jestli tam jsou nebo tam nejsou lidi. A když se díváte, mají tady nějaký meníčka, takže dokonce nějaký grill mixovaný, salát, palačinky, 85 kuna, což je zase úplně něco jiného, než co nám třeba teďka tvrdí tady český sdělovací prostředky. Tady, když se podíváme, teď se to zalesklo, nevím, jestli to vidíte. Pizza od 40 kuna do 75. Nějakých 75, jo, takže káva 11 kuna, což je běžná cena s mlíkem 13. No, voda, jako tu, když si dáte, no tak tady koukám, že sedmičku vody chtějí 25 kuna za nějakou přírodní vodu nebo minerálku. A ty ceny se pohybují přibližně všude stejný. To samé třeba jsme se dívali, protože máme naftový auto, že? Tak jsme se dívali, tady cena nafty, pokud si jdete z dálnice, tak vlastně všude byla 13,08 kuny za litr. A
na dálnici 14,5 zhruba. A na dálnici, jak říká Oli, tak asi 14,50 přibližně, jo. Teď je to tady jako dobo tak, teď. My jsme se dívali vlastně už i včera, když jsme tady byli na večer. Nebylo to nějak plný. Vypadá to, že prostě tady ve Vodici fakt ta klasická sezóna začíná asi už opravdu prázdninama. Takže tady to zase vezmeme trošku někde kolem toho jídla, jo, abyste to viděli, co se tady nabízí. Jsme dneska zachytili článek, jo, jak někde stojí 2 deci vody, 100 a takovýhle. Já prostě nevím, kam jako oni na to chodějí. Já se Chorvatům jako nechci zastávat, ale mně to vždycky přijde, že už to je snad někdo platí, jako aby ty lidi jezdili jinam, ale jinak tady to je taková místní, nevíme co, ale stavujeme se tady na gemišt, což je bílý víno s vodou, dáváme si tady kafe. Tak tady jsme se dostali na další takový víceméně asi možná úplně centrální místo. Vidíte, že jdete pořád jako podle vody. Tady už před několika rokama jsme si našli takovou dobrou hospodu, kam chodíme rádi. Vlastně ani nevíme, jestli se tam jí nebo nejí. My tam chodíme na pivo a na takové věci, takže... Scházejí se tam místní, takže tam nemůže chodí tam místňáci, jo, což je vždycky jako takový tady... To je taková sázka na jistotu, jo. Kam chodí místňáci, tak je to dobrý. A dokonce jsme zjistili, že tady objevili kouzlo vodní mlhy zrovna v téhle hospodě, takže je tam jako velmi příjemný si sednout. Jo, jinak tady, když se podíváte, takže kopeček zmrzliny, hello, 9 Kč, když si dáte 3 kopečky, tak to máte za 20 Kč. A ten kopeček je kopeček, jako. A je fakt, že to, ty porce jsou tady veliký. Tady se podíváme opět na pizzu. Jo, tak tady se díváme. Malá pizza 45, normální, velká jumbo 90, jo, takže prostě ty ceny, jako vůbec se toho neděste, jako jestli se chcete jet, tak jako neposlouchejte televizi v tom, že to je tady, já nevím, jak drahý a takový, je to blbost, jako. Takže sunčány sád, my si tady asi něco dáme, že? Tak tady máme ceník aktuální, takže kofi od 9 Kč. Tak a tady se podívejte. Vodní mlha, takže pivo a kafe, karlovačko, a tady v Chorvatsku je prostě to jejich pivo úplně skvělý, že? Tak tady máte jenom přefocený ceníky, abyste se mohli v klidu podívat, jak vypadají aktuálně ceny. Tady je úplně nádherná taková socha, pravděpodobně Krista. To tady, jako, kdo by to jiný byl, říká Oli. Tak, vezmeme to tady. Tady jako je fajn, no, tady je fajn, že tady opravdu to staré městečko je. Můžete tady nachodit spoustu hodin, pořád je tady co vidět, jo. A v téhle úzké uličce je super chladek. Tohle je taková zajímavá věc, to vůbec netušíme, co je. To tady nebylo. To je asi bar. Takže to vypadá jako fakt jako nějaký bařík. Dole v baře. Takže dole v baře, jak by řekl Jarek. Jo, tady je dobrá hora. Dívej. Jo, tady vstupy na ty to vypadá, ale já mám nějaký... Ale to má ulicu. Tohle je normálně ulica. Tady je dokonce nějaký to. Půjdeme se podívat tady, já nevím, jestli jsme tady vůbec někde byli. Nevíme, možná k někomu přijdeme do baráku, jo? No, zvíme. Ale zatím to vypadá jako docela dobře. Já mám pocit, že už jsme tady kdysi Oli prošli. To nevím, ale vedle... Že tady bude nějaká potom restaurace polevo. Já už mluvím jak Chorvat, tyjo, polevo. Ach jo. Je to takový trošku prazvláštní, jo, ale jsme dole tý zátoce, ale tady kape někde něco z nějaký klimatizace, nebo co to bylo. Jo, jsou to takový zákoutí, jsou to prostě jižani, jo, oni se ze spoustu věcí fakt jako nepářou.
člověk by klidně dokonce si dovolil říct, že se fakt neseru. Ale nechceme zase mluvit tak nějak zprostě. Hele, Číča, černá kočka přes cestu, má obojek, čič. A odpovídá, čič. No pojď, čič. Pojď, čič. No pojď. No jo, a už to začalo. To je takový klasický cicmink, hele. No jo. Drží jak berán. Jaký má oboječek. No, nějaká vinotečka. Je to tady neúrekom, akoby povedali bratia Slováci. A zase to tady vezmeme asi do uliček, ať z toho jako něco je. Antik, suvenýry, bankomaty, na co si vzpomenete, no. Na konobě jim upadlo k, ale jinak jako dobrý. To byl nějaký pohled do kuchyně, radši se tam ani nebudeme dívat, aby nám to něco neudělalo zlýho. Ale dokonce tady můžete potkat i auto v takovýhle uličce, což je taky super. Ale zase, jo, pořád, jako když se kouknete, pořád se dostáváte zpátky do té Mariny, jo, takže jako není problém. Nemůžete se, nemůžete se tady ztratit, jo, to jako. Ale jako je fajn, že v tom, takhle v tom městě je stín. Jezdí auta, jo, na nikoho netroubí, nikdo se na nikoho nevsteká, jo, takže oproti jako běžný silnici je to až neuvěřitelný, jo, že vlastně prskaví Chorvati, dívejte se, jak je to nízký, jo, to prostě Olí má 157 centiáků a došáhne nahoru, jo, takže téměř. Takže prskaví Chorvati, kteří jako na venkovní silnici nebo někde ve městě na takových tak jako troubějí, ukazují fakáče, já nevím co všechno, tak tady jsou jak beránci a prostě to funguje, jo. Tak tady je takový nějaký nákupák. A tady je parkoviště. Teď je to, jako je placený. Na druhou stranu, teď ještě opravdu ta sezóna asi úplně není. Takže jak vidíte, je tady prázdno. Ale jako je fakt, že vlastně my jsme tady vždycky dokázali zaparkovat. Jako vždycky, jo. No vedro je pořád, jo. Teď už zase bude někde kolem nějakých 35 stupňů. To by skoro jeden zdech. Oli už zdechá. No a tady je takový... Targovisko centrálno je. Targovisko, no, je tady. Rybí trh a tak dál. Nevím teda, jestli ještě teďka jako prodávají nějaké ryby. Máte tady lékárnu. Jo, tady je nějaký BIPA. To je nějaký obchodáček, nákupáček. Výpek jako prase. Ryby už asi budou pryč, ale tady je to takový jako pěkně ve stínu, semka, když přijete ráno, tak tady sedějí ty, tady sedějí ty místní dětci, to byl drifting, to je nějaký místní rider, takže tady seděli ty místní dětci vždycky od notěj do vico. A takže tady za to mám říct, že mají jako ráno rybí trh, jo, takže jako je logický, že teď už asi fakt mají zavříno, jo. Jinak tady je tržnice, už taky poloprázdná. Ale tady už jsme usmouvali hadr na sebe z 200 na 170. Takže radši tady trošku projdeme, protože aby nám to nenabízela za chvíli 120. Tady je docela dobrý konzum, takže se mě možná na chvilku zastavíme. No, takže vidíte, jak to tak vypadá cenově. Jo, mají tady taky akce. Není problém. Na rozdíl od našich obchodů, tady můžete koupit i ploutve. Mají tady spoustu svých značek, jo, ale vidíte, já se koupil lavaza tady a takový mraky jogurtů. Ty ceny, no, 5 na malý jogurt. Mascarpone stojí u nás 39 korun. No. Není to dlouho, co jsem ho kupovala, tak tady je 3x tak drahý, jo. Jsou věci asi, které tady opravdu... Tady o to, jak ještě velikostně, no. Tady jsou nějaký sýry. Dokážete si asi udělat tak představu, salámky, čajná klobasa,
zimská saláma a takový, takže tady jsou takhle alkoholy. Takže se můžete podívat taky na ceny. Jo, je to vlastně aktuální, dneska je 28. června, takže vína. Myslím si, že ty jejich vína jako stojí za to si nějakým způsobem ochutnat. Tady vidíte vody, nějaký balený. Tady kupujeme tady tohle, to je taková, takový mojito nealkoholový, takže to kupujeme docela rádi, takže si vlastně zase vezmeme. Jo. Tak, nakoupili jsme něco v obchodech. Teď tady projdeme taková trošku vietnamská tržnice. Ale to samý upomínkovej předmět a takový, takže... Všechno k vodě, nějaký vybavení. Pokud potřebujete šnorchol, tak si ho tady, můžete koupit. Koupíte i triko Hugo Boss? Dokonce nějaký Optimum, ale striptýzový klub od 22 do 6. Nějak cítím v kostech, že tam asi nezajdeme. Si zajdi, já budu spát. Ale tady mají kebab. Ale kebab, tak co dáme? Zkusíme dát kebab. Já bych si zkusila. Takže si dáme kebab, ale kebab trpěl na 40, je všude stejný, takže jdeme na to.